Kdyby tady byl jistý Lord Velkil, co se to hezí? Lord Velkil, já to neřeknu, proč je ten titul. No prostě, čo, v Pandárie, tak by vzal panvičku, praštil tí u hlavy a nesměla by se sleknout. Já jsem ještě na tebe jemná holka. Tak, ona se koncentruje, my jsme už měli level 10. Jako jde to opravdu rychle, a tou meditací, tady jsme byli před chvílí. No, spíš před 8 hodinama. Koncentruj se. Super, teď už můžeš. Počkej, ještě nepadej dolů. Vidíte? A pánvičku u hlavy. Šup. A takhle nějak vyžuchla. Tak. A teď žuchni. Super, teď se bude učit rychlejš. A pojď si udělat svůj skill. Na desce z vesmírného kamene. Vidíte, jak se učí rychle? Byla soustředěná. Přesně no. Ding. Říkám, že ding. Dingni. Ding. Teď. Super, už umí krásně fajtovat. Bude se chlubit novým páskem. Super, tak už je umíš kydlit. Tak ukaž, jestli umíš nějaký nový chvaty. Ne, ne, a teď pojedeme do Číny a někoho tam zmlátíme. Tak usni, Kroftková. Kroftková, no. Ode dneška seš Kroftková. A spinkej. A ve 4 ráno odjedeme. Dá se jí o hrobu. A o rybičkách, a o diamantu, a o tom, jak fotila mrtví lidi, a prachy, a prachy, a zase ty prachy. Že má nový barák, jí se zdá o novém baráku. A že dostává povýšení a že fotila a má nový barák za to. A že má ve svém baráku hrozný bordel. Kroftová, vstávej. Nebude z tebe akrobat. Ježíš Maria, jsem úplně zapomněla na sluníčka. Tak pojď. Ty vado, Kroftová,
ty prase. Ne, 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 prasata jsou prej čistotný. Ty čuníku jeden. Ty jsi prasátko. Tak a teď pojedeme. Někam. Pojď cestovat. Čajna, na 11 dní. Zdrháme. Kraftová právě přijela. Hezký oblek, co? Zkoumat hrobku, jo. Platinu. Dvakrát. Hele! Se tady může přihlásit na nějaký ty souboje, jak ono se to... Ne. Hele. Vyzveš nějakýho fightera. Máš level 10, ty se nemusíš bát, jsi happy hrozně. Taky explorer tu běhá. Platina jenom za 200. Vyzývám tě na souboj. Fajn. Dala jsem tam, že jo, nebo že ne? Už je na pozemku, kde? Jako tady? Explorera nechcem. To je ono? Jo, to je tenhle. Ne, hrubé. Pokecáte si. Takže tenhle. S modrým páskem, já mám černý, tyjo. Jsem kroftová. Nevím, to je tato? To jsou dva fajteři. Prosím vás, vypněte to. Dobrý den, vy jste teda ten fighter. Který z vás dvou mě má tady zabít? Zamilovaný, jo? Jdeme fajtovat.
V kuchyni. A boj. Kraftová. Ty to vyhraješ. Ale no tak, fajtuj, co dokážeš. Jsi level 10. Au, ten dostal pěknou. Vyhrává Croftová. Wow, to bylo dobrý, Croftová. Pěkně se ho dala. Aha, romantik, jo. Ha. Kde máme dalšího challengera? Ne, to jsme nechtěli. Jo, to je tenhle. Ty jo, samý modrým, ty jo. Dobrý den, já jsem level 10. Tady, fighter. Nechceme autorský práva. Chceš se mnou fightovat? Aha, co ten se rozjel. Hle, nedovol mu si myslet, že je lepší než ty. A skopej ho. O, to ho dobře nakopla. Krotová, radikálně, radikálně. Kdyby tady byl jistý Lorvalkel, něco se tady hrozí. Lorvalkel, já to neřeknu, proč je ten titul. No prostě čo, v Pandárie, tak by vzal panučku praštěnotí u hlavy a nesměla by se sleknout. Já jsem ještě na tebe jemná, holka. Tak, ona se koncentruje, aby jsme už měli level 10. Jako jde to opravdu rychle, já to... Horečka. Croftová, kdyby tady byl jistý Lorvalkel... Něco se tady hrozí. Lorvalkel... Já to neřeknu, proč je ten titul. No prostě čo, v Pandárie, tak by vzal panučku praštěnotí u hlavy a nesměla by se sleknout. Já jsem ještě na tebe jemná, holka. Tak, ona se koncentruje, aby jsme už měli level 10. Jako jde to opravdu rychle, a tou meditací, tady jsme byli před chvílí. No, spíš před 8 hodinama. Koncentruj se.
Super, teď už můžeš. Počkej, ještě nepadej dolů. Vidíte? A pánvičku u hlavy. Šup. A takhle nějak vyžuchla. Tak. A teď žuchni. Super, teď se bude učit rychlejš. A pojď si udělat svůj skill. Na desce z vesmírného kamene. Vidíte, jak se učí rychle? Byla soustředěná. Přesně no. Ding. Říkám, že ding. Dingni. Ding. Teď. Super, už umí krásně fajtovat. Bude se chlubit novým páskem. Super, tak už je umíš kydlit. Tak ukaž, jestli umíš nějaký nový chvaty. Ne, a teď pojedeme do Číny a někoho tam zmlátíme. Tak usni, Kroftková. Kroftková, no. Ode dneška seš Kroftková. A spinkej. A ve 4 ráno odjedeme. Dá se jí o hrobu. A o rybičkách, a o diamantu, a o tom, jak fotila mrtví lidi, a prachy, a prachy, a zase ty prachy. Že má nový barák, jí se zdá o novém baráku. A že dostává povýšení a že furtila a má nový barák za to. A že má ve svém baráku hrozný bordel. Nebo aspoň nějaký dobrý auto. Nejezdit na kole, tyjo. Fajn, už tam bude. Trhá nahoru. A zase zpátky dolů. Ne. Je pro tam nějaký zpěvák. Tu dělá kariéru. Učíněnu. Zajímavé. Fajn. Zdarec. Obanaka too. Mm-hmm. Whipsy. Co to snědla?
Tak ty to doručíme. A konečně. Konečně bude Akska moje. Pojď, musí se na tom. Bude Akska moje, to bylo dobrý. Kroftová těší se na to, najde svůj další artefakt. Legendární. Pojď. Ale fuj, to tady lidi neumí uklízet. Čuňata. A jedem! Když se na to podívám z vrchu, se mi to aspoň naleguje. A běží. Běží nahoru. A je tady. A pojď. Jdem si pro Axku, hurá. Tak jo, celou meditovat. To se asi nenaučíme. Dolů to bylo? Jo. Nebo ne? Dobře, nejdeme si pro Axku. Nevím. Ale možná jo, jsem si tady spadla, jo. Takže jednu sem. A zatlačíš to tady. Že to zatlačíš. Fajn. Ži. Potáhni to. Počkej, ještě to trochu zastrč. A tudy. Fajn. Jo, tudy to vlastně musíme táhnout. To hej. Kroftka. Tahy kroftka. Jo, to je ono. Ne.
unavený. Tak se pojď vyspat tady. Proč mi to nesedí? Ne, takhle to má být. Asi. To nemožná trochu blíž. Ani ne. Pak si dá tohle. Usni. Máte tu někde nějaký nápis? Vstaň. Fajn. Je, to je hezký. A teď se nám načítá spodek. Pojď. Už se odlagni. Se nám načítá krape dlouho. To je to tam tak velký? Super, tak pojď dolů. Asi to tam je tak. Co, teď je to jeden pokoj. Tak tohle tam zatlačíme. Cože se otevřelo? Jo, tohle. Ale možná, že jo, lidi. Že jsme dorazili k akce. Tohle je takový to hrozně divný. A taky hlavně hrozně dlouhý. Toto je hodně splutitá chodbička, tohleto. Jednou by to přestalo bavit za chvíli. Jo, a víte, to na konci labirintu. To je ono. Co ta axka? Ta nebude. No, to není žádný poklad, tohleto. Axka je lepší. Kus chybí. No to doufám, že teďka půjde pro tu axku příště.
Hej, Ju, mám to a chci axku. Musíme být vení. Fajtujete? No co, tady v to tak nějak ukončí a čau.